Alfonsi, každému na potkání vykládám, jak jsou ti ty míčky úplně ukradený. Až jsme našli tohle. A protože je to pořádně prokouslý a děravý, tak tě to zajímá. Vidíš? Z ní tam bude aportovač nakonec. Víci jo. Ty jsi šikula. Ještě? Ještě, Alfie? Co říkáš? Všechno v pořádku, jo? Nikde žádný pes. Takže jdeme mítě? Šikulka. Ještě? Ještě nebo dáme pauzu? Co, krasoni? Ano, zkontroluj to. Čuchací pauza. A můžeme dál, jo?